Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes výjimečně opět vysílání, společné vysílání Studia Beta se studiem Berlín. Já tady vítám a jsem velmi rád, že tady vedle mě sedí Zdeněk Chytra. Zdeňku, vítej, a jsem hrozně rád, že si zase spolu uděláme jeden společný pořad. Vladimíre, moc krát děkuju. Já jsem velice rád, že tady taky jsem, protože ty naše společné vysílání si jich velice cením, vážím a hlavně jsou určitě velkým přínosem. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer tobě i našim posluchačům. Tak v první řadě bych zhodnotil tu situaci, která tady v té střední Evropě a vůbec v Evropě nastala. Mm-hmm. To znamená, velmi významný krok byly slovenské volby. Ano. Protože se znova ukázalo, že když lidi používají mozek, tak umí si zvolit tu stranu a toho vůdce, který je dostane z toho marazmu, na rozdíl od českých voličů v roce 2021. A zároveň se podíváme i na další situaci, která teďka vládne v Evropě. Ano, určitě, protože politická situace v celé Evropě je momentálně velice turbulentní a dramaticky se mění. Takže proto je důležité o tom hovořit. Tak například, jenom takových pár střípků do té mozaiky. Tím, že zvítězil na Slovensku Robert Fico, tak mimochodem dostal jsem informaci, abych zprostředkoval spojení Roberta Fica s Tomem Okamurou, takže jsem jednal dnes a to spojení se podaří. Takže je to domluvené, takže to je pro nás dobrá zpráva. Ale co jsem se taky dověděl, Ivane, Zimku, Robert Fico byl v Evropském parlamentu, protože další volby z Evropské jsou příští rok v červnu. Ano. A budou velmi, velmi důležité, ty řekneš proč. Mm-hmm. A Roberta Fica a jeho smer vyloučili z té frakce socialistické, protože nepodporuje LGBTQ, nepodporuje migraci, nepodporuje dodávky zbraní na Ukrajinu, nepodporuje vysoké sociální dávky ukrajinským běžencům, kteří nejsou z míst, kde se bojuje, ale třeba 1000 kilometrů daleko, tak z tohohle toho důvodu. Největší fór, který jsem se dozvěděl, nebo jsem se tomu musel zasmát, že vyloučili z této socialistické frakce i další stranu slovenského parlamentu, dneska Slovenské národní rady, a to je Hlas Roberta Pellegriniho, teda jak se jmenuje, Pellegriniho, jak se s tím jménem to říkalo? Nevím, mě taky. Protože je ve koalici a ve vládě nepodporující LGBTQ, ale přitom sám Pellegrini je gay. Takže oni geje vyloučili za to, že nepodporuje geje. Ano. Tak takovéhle nesmyslnosti vládnou v Evropském parlamentu, v Evropské komisi. Zinku, co ty na to říkáš? Tak ono nejde o to, že nepodporuje Pellegrini jednotlivý jako jednotlivou nebo jednu ze skupin osob menšinovou, ale jde ale o to, že... Ale on řekl, promiň, že dneska že Pellegrini řekl, že je podporuje. I v té koalici, ale že musí dát jako demokraticky většině. Ano, ano. Ono jde totiž to o tu ideologii, o tu ideologickou část. A to ani gay, ani normální člověk, prostě nikdo normální nemůže pro Boha podporovat. Takže to jenom tomuhle tomu. No tam je to je záminka samozřejmě jenom proto, že černým, takovým černou ovcí Evropské unie je Maďarsko. Ano. A Robert Fico se jasně přihlásil, že bude chtít dělat proslovenskou politiku, podobně jako to dělá Viktor Orbán v Maďarsku. A to je ta největší
řekl bych, vina, kterou ti Slováci dneska způsobili. Ano, je to přesně tak a netýká se to jenom Maďarů, teďkon Slováků, ale týká se to i Němců, protože i německá AfD vlastně vede tu svoji politickou kampaň v tom duchu toho, řekněme, toho vlastenectví nebo toho, oni mají takový to heslo, jak Trump America First, tak Němci teď taky hodně říkají also Germany First, jo? Dokonce jsem viděl už i čepice takový. Takže ona se nemění, ta politická situace, jenom na základě té nespokojenosti s těma faktickýma politickýma krokama, ale ona se mění a píšou o tom opravdu skutečně velmi mnoho německá mainstreamová média. Mění se i kvůli tomu, že Němci vlastně už nechtějí ten rozklad té německé společnosti, jo? Protože v podstatě my to nazýváme jako vlastenectví. A Němci už si to uvědomili. Teď, jestli se můžu na chvilku u toho Německa zastavit, protože to je opravdu velice zásadní. Za prvé, já zkusím být stručnej, ty jsi zmínil volby do Evropského parlamentu. Žádný volby v historii do Evropského parlamentu od doby, co tam Česká republika vstoupila. V roce 2004. Ano. Nebyly tak zásadní a tak důležitý jako volby, které budou příští rok. A to myslím naprosto smrtelně vážně. Protože podle volebních výsledků v Německu a podle těch, řekněme, průzkumů veřejného mínění, tak je tady obrovská šance a zřejmě to tak dopadne, že německá opoziční AfD, která se netají tím, že by se Evropská unie měla rozpadnout, ne, že by se měla nějak přeměnit nebo rozpadnout a skončit, tak AfD má nakročeno k tomu, že bude mít z Německa nejvyšší počet europoslanců v Evropském parlamentu a tím pádem v podstatě bude mít, řekněme, tu hybnou silu právě ta scéna, ta proti eurounijní, nebo jak bych ji nazval, jo. Ale co je to? Já říkám vlastenecká frakce ID. Ano. Že tam je členem AfD a ta velmi, velmi posílí. Ano. Právě díky těm poslancům AfD, protože do Evropského parlamentu se volí podle počtu obyvatel. Takže my jsme malý stát, my máme jenom 20 poslanců tam, když to Němci jako velký stát, 80 milionový, tam mají nesčíseně víc, já nevím kolik přesně, ale hodně. Ano. A pokud by, jak jsi říkal, vyhrála tam AfD, tak se významně posílí ta vlastenecká frakce ID. Ale nejenom to, Zdenku. Já mám informace, které jsem dostal od Tomia Okamury, který se baví s Marine Le Pen, se svobodnými v Německu, v Rakousku. Samozřejmě jsou partnerskou stranou AfD a dalšími, třeba Holandsku, Maďarsku. Takže není vyloučeno, že maďarský Fidesz přestoupí z té lidové strany do ID, to není vyloučeno, ale zároveň není vyloučeno, že se ID, pokud by to dopadlo a lidi volili opravdu rozumně, takže by se ta frakce provlastenecká, protimigrační, proti zničení Evropy de facto, takže by se mohla stát druhou nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu. A protože Evropský parlament, Zinku, nemá, to není parlament, to jsou schvalovači. Ano. Oni to nemá
není to zákonodárný sbor. Já jsem slyšel VKčka hovořit o Evropském parlamentu jako o zákonodárném sboru, to tak není. Evropský parlament nemá právo navrhovat zákony, nemá právo navrhovat změny zákonů, novely zákonů, nic. To všechno dělá Evropská komise, ano, někým nevolená. Přesně tak. A těch 720 poslanců Evropského parlamentu je může buď schválit, anebo neschválit. Mm-hmm. A o to tady jde. Ano. Pokud by Evropským parlamentu ID posílila druhou nejsilnější stranu, pak by dosáhlo blokační počet. Mm-hmm. Že by nemusel projít žádný zrůdný návrh, zákon Evropským parlamentem. O to tady jde. A jde tady ještě v návaznosti na to, co říkáš, o jednu velice důležitou věc, a to o volbu Evropské komise. Protože ten příští Evropský parlament bude volit novou Evropskou komisi. To znamená, že už by se tam nemusela dostat do předsednictva gynekoložka, jako teďkon Ursula von der Leyen, ultracenzorka, jako naše Jourová a podobní lidé. A proto... A dodám, v Evropské komisi jsou i dvě pirátky. Ano. To je prostě... Která je předsedkyně nějaké komisí. Tam. Ty tam taky by nemuseli být. Ano. Proto teďkon v Evropské komisi přímo v ně, ale i ve stávajícím Evropském parlamentu v podstatě panuje obrovská nervozita a panuje obrovský strach z toho, jak ty volby do Evropského parlamentu příští rok dopadnou. Oni se na to samozřejmě připravují. Bude to masakr, bude to šílená masírka. Bude to masakr a mezi tím, co tady žije drtivá většina lidí bohužel v nevědomosti, protože pokud je někdo odkázán na zloznam IDES a nebo Českou televizi, tak bohužel vůbec nemá šanci dozvědět se, co se vůbec děje. Ano. Protože to zpravodajství, který tady je, to není zpravodajství, to je prostě, to není nic. To je propaganda. To je propaganda. A jenom abyste měli takovej přehled o tom, jak právě v tom Německu probíhaly teďkon, nebo co předcházelo těm volbám, co byly v Hesensku a v Bavorsku, kde AfD se stala ve obou dvou spolkových zemí druhou nejsilnější stranou. Protože teď nevím, v který zemi to bylo, ale při těch posledních volbách měli nula a teď jsou druhý. Jo? No, máme to, že to bylo Bavorsko. Myslím, že to bylo taky Bavorsko, no. Tak já jenom, abyste měli představu o tom, co se právě před těmi volbami dělo. Protože AfD je strana, která samozřejmě je nenáviděná tím politickým establishmentem a je nenáviděná i médii, tak, která vlastně ráda šíří tu rétoriku nenávistnou vůči této straně, tak se událo pár zajímavých věcí. A to dávám do hodně velkých uvozovek. Takže za prvé připomenu, že na Tino Chrupalu, což je jeden z předsedů AfD, byl v Bavorsku spáchán vysloveně atentát. Ten, když tam procházel na tom veřejném shromáždění, co tam AfD vlastně organizovalo, tak tam do něj někdo píchnul jehlu se stříkačkou a něco do něj vstříkli v tom davu lidí, takže skončil na jednotce intenzivní péče. Teďkom policie, aspoň podle toho, co psali v posledních zprávách, tak uvedli, že se jednalo skutečně o atentát, o útok. Co se týče druhý předsedkyně AfD, Alice Weidel, tak ta, protože ona má bydliště i ve Švýcarsku,
tak ve Švýcarsku, páč tam žije i ta její rodina, tak díky výhruškám, které dostávali, že jí vyvraždějí děti a podobně, tak policie uznala, a že se jedná skutečně o velice reálnou hrozbu, takže dokonce Alice Weidlovou ve Švýcarsku hlídala jedna z nejlepších speciálních jednotek na světě. Co se týče Beatrix von Storch, ta, která se stala, protože neprobíhaly volby jenom na úrovni zemský, ale i vně AFD, tam se volilo... Uvnitř AFD. Ano, pardon, uvnitř. Asi, děkuju. Tak tam obhájilo předsednictví Alice Weidel a Tino Chrupala jako předsedové týhle z té strany, protože oni mají dva předsedy, a Beatrix von Storch, tak ta obhájila místo předsednictví, takže je místo předsedkyní opět. A v Berlíně vlastně krátce potom, co se... to bylo den před volbama, tak se stalo to, že... A o tom média teda nepsala, o tom vím jako interně a už to můžu našim posluchačům říct, tak oni mají samozřejmě někteří tihle poslanci od BKA, což je Bundeskriminalamt, přidělenou ochranu. A ona, než došla od vchodu z toho Bundestagu, ty 3 metry přes chodník k tomu autu BKA, tak k ní přiběhnul frajer, srazil jí na zem, dostala jsem pěstí, srazil jí na zem, vytrhnul jí mobil a ještě nějak do ní snad stačil kopnout a utek. Jo. Štorchovou. No, Štorchovou. A já říkám, o tom se nepsalo. Jo. Takže ty útoky fyzický samozřejmě jsou na... jsou velice časté, ono to není, ale vždycky se zintenzivní právě před volbami a ten den po tomhle tom incidentu, tak se v městské části Pankow objevily na fasádách baráků takový nápisy, že nejdřív Tino a potom Beatrix, jo? To znamená, že jako výhrušky, že nejdřív jsme dostali teda předsedu a teď si jdeme pro místo předsedkyni. Takže to jenom k tomu, aby si tady naprosto vyklidněný a nic netušící občan dokázal trošičku představit, jak ta politická situace, která se přenesla i takhle do ulic kolem dokola, vypadá. Tak ono to víme, že tady to není nic nového. Ještě když byl Tomio Okamura místo předsedou sněmovny, tak mu bylo vyhrožováno nožem od romské iniciativy nějaký, že ho popíjí, že ho zapíchnou. Na to si pamatuju, no. A měl sebou ochranku 14 hodin denně, takže došlo k paradoxní situaci, že nás kontrolovali, když jsem přijel na vysílání, takže nás kontrolovala ta jeho ochranka. Já. Jo. A takže to jsme si zažili na vlastní kůži. Ale nicméně, já musím uvíct na prvou místo. Já jsem říkal dva piráti. Ona to je jedna pirátka, to je Gregorová a pirát Kolaja. Ta Gregorová, ta, co hrála svetovaná na tu kytaru v tom videu. Co si tam jo. S tím válečkem masturbovala. Ježišmarja. No je to tak, já jsem to uviděl. No, tak to je, ale... to je, ano. Ale Zinku, tady je ještě jeden problém. Za dob Václava Klause po vzniku Vyšehradské čtyřky, tak od samého vzniku Vyšehradské čtyřky působila tato v podstatě spolupráce 4 celoevropských zemí jako osina v zadku Evropské unie. Oni se totiž obávali jedné věci. Pokud by se tyto 4 země Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko domluvili, vystoupili zákonným způsobem, to je ten paragraf, který o tom hovoří, z Evropské unie, tak Evropská unie by měla velmi komplikovaný postup
na jejich ekonomické ničení. Mm-hmm. Navíc, když se k tomu přihlásili, že by docela rádi spolupracovali Rakušané, mm-hmm. a nejenom to, dokonce už tehdy a později také přihlásili se, že bych do toho chtěli vstoupit, do toho spolku Buláři, mm-hmm. Chorvati a Srbové. A pokud by se to tohleto realizovalo, tak už by tady byl takový středoevropský odpor vůči tomu fašistickému nakládání Evropské komise s členskými státy. Ano. Tím, že Slovensko si zvolilo Matoviče a prezidentku Čaputovou, tak Slovensko začalo házet do Vyšehradské čtyřky vidle. Mm-hmm. Já jsem tady už rádiu říkal, v podstatě u nás to bylo po roce 21 to též. On už Babiš nějak moc Vyšehradskou čtyřku nemusel, nicméně do ní vidle neházel. No. Ale v roce 21 vyhrála pětikolka a okamžitě začalo se házet do Vyšehradské čtyřky vidle tak, jak to dostali nařízeno. Mm-hmm. Ale teď já předpokládám, že teď jsou v Polsku volby. Mm-hmm. A předpokládám, že strana PiS, tedy Právo a spravedlnost, mm-hmm. opět zvítězí, no. protože si Poláci musí uvědomit to, co si uvědomili Slováci, že Donald Tusk, mm-hmm. který vede opozici, takže je vysoce probruselský, promigrační a je v podstatě takovou stejnou loutkou, jako my tady máme Fialu. Hmm. A pokud by tam vyhrál, já jsem o to přesvědčený, Kašinského PiS, hmm. tak se začne obnovovat důležitost Vyšehradské čtyřky, hmm. s tím, že jediný vřet je Česká republika. Ano. Je to přesně tak, já jenom k tomu Polsku doplním, že tam vznikla, ona už funguje dlouho, ale byla zatím, jako co se týče tedy volebních preferencí, dost nízko. Teď je docela dost vysoko, je to strana Konfederace, která je teda čistě, řekněme, taky provlastenecká, antimigrační, ale má tu retoriku, řekněme, tak nekompromisní, jako třeba mají Maďaři, nebo jako Tomio Okamura SPD, nebo jako AFD a další. A tam samozřejmě pro PiS to znamená určitý odliv voličů, protože ten PiS je přeci jenom pořád takovou tou stranou, která v určitých věcech lavíruje. Nicméně, co jsem včera četl, tak, že tam pokud by podle těch průzkumů ty volby dopadly tak, že by se PiS dostal s určitou silou vlastně a ta konfederace s těmi procenty, které tam uváděli, takže by mohli úplně téměř bez problémů jako utvořit koalici a že by tam nebyl jako problém v tom, nebo neměl by být problém. Takže to jenom dokresluje to, co vlastně říkáš ty. Ty volby probíhají, myslím, zítra. Ano. Zítra jsou, myslím. V sobotu. Zítra. No. Jsou jeden den. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale já jsem přesvědčený o tom, protože Poláci nejsou hlupáci. A hlavně pozor. Polsko nebo Poláci už jsou, tak jak to psal mainstream, unavení válkou a Polákům, alespoň těm, kteří volili PiS, tak strašně vadí přehnaná ta takzvaná podpora Ukrajině. Proto se část z nich právě přilila do té konfederace, ale ty nálady i v tom Polsku už jsou v podstatě úplně jiný, než byly, řekněme, před tím rokem a půl, ano. No, co se týče Polska. Polsko je jediný stát tady z toho středoevropského prostoru, který vyslyšel volání prezidenta Ukrajiny Zelenského, aby posílalo na přezkum zdravotního stavu všechny muže,
v braném věku, kteří si korupčně zaplatili ty u nás známé modré knížky. Ano. A Poláci to byli jediní, kteří na to přistoupili. Hmm. Nevím jak Slováci, ale Češi, o tom hovořil ministr spravedlnosti Blažek, že my tady máme v našem zákonodárství paragraf válečný utečenec a jakmile někdo dostane statut válečného utečence, tak nemůže být vrácen do té původní země. Hmm. Je to paradox, že my jsme veliký kamarádi Zelenského, Petr Fiala je nejlepší prezident premiér Ukrajiny a přitom máme tenhle zákon, takže my je tam nemůžeme posílat. Jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, Poláci už šli švýcarskou cestou s tím, že jim začalo vadit, že si tam jezdějí pro sociální dávky Poláci v autech za 4-5 milionů korun. Ukrajinci. Ukrajinci. A tedy automa, na který většina Poláků nemá ani peníze. Mm-hmm. A tak Švýcaři to už udělali hned po roce. Ano. Že musí se prokazovat, jaký mají auta a když mají ty drahé auta, nedostanou dávky, můžou je. Mm-hmm. Můžou je. Protože prý ty dávky jsou určeny pro nejchudší. Ano. Když má někdo auto za 4,5-5 milionů korun, tak není nejchudší. To zatrhli i v Německu, ano. No, takže česká vláda to nejdříve prodloužila jako jedna z mála tu bezbřehou sociální politiku pro Ukrajince. Mm. Bez ohledu na to, odkud přicházejí, ano. Tak do konce roku 2024, ale teď jsem se dozvěděl tenhle ten týden od Radka Kotena ze sněmovny, aniž by se to psalo v mainstreamu, jsem to nevěděl, že to prodloužila tahle vláda sama od sebe svým usnesením do konce března roku 25. Tak to je zajímavý. Jo, to se mi tady říkal Radek Koten teďka, já nevím, když tady byl v úterý ve středu, nevím. Tady ten týden. Takže Maďarsko už se začíná chovat k těm ukrajinským běžencům tak jako ve většině Evropy. Ano. A opět je Česká republika s touhletou fialovou vládou jediným státem, který nekontroluje, odkud přicházejí ti Ukrajinci, jakými auty jezdí a dává jim všechny výhody, takže ty Ukrajinci jsou übermensch. Za třetí říze se říkalo übermensch. Übermensch, ano. Protože oni nesmí být trestáni, když parkují na zakázaném místě v Praze. To by od policajtů. Oni nejsou trestáni, když překračují rychlosti. Oni nejsou zastavováni policií, i když spáchají třeba jenom na červenou, policie diví je ukrajinskou značku, taky nechají bejt. Zkrátka můžou dělat, co chtějí. A já si myslím, že my jsme skanzen. My tím, že jsme si zvolili tak, jako jsme zvolili, naši posluchači mi píšou, no ale my všichni jsme je nevolili. Ano, bylo nás 580 tisíc, který jsme volili SPD. Ano. Ale 1 170 tisíc volilo strany, které se nedostaly do sněmovny. A tím de facto, ale i de jure, podpořili tu pětikolku. Jo, takže to, a ještě Zinku. Já už jsem tady říkal, ale rád bych to slyšel od tebe, protože ty máš s těmi Němci mnohem další osobní zkušenosti než já. Ano. Jaký je rozdíl v tom, že SPD a AFD má skoro totožný program s malýma niancema, skoro totožný. AFD je s druhou nejsilnější stranou v Německu, ale podle programu, podle výzkumu veřejného mínění, SPD je sice třetí, ale pouze z 12-13%. Jaký je v tom rozdíl? Neumí to SPD dělat? Nebo proč to je? Čím to je? Já už jsem to tady vysvětloval, ale rád bych slyšel tvůj názor, jestli jsem se nemýlil. Tak důvody jsou dva. Prvním důvodem je volič. Je to o lidech, je to o voličích a je to daný tím, že Němci, na rozdíl od lidí v České republice, tak Němci...
Ono už se jich to týká a týká se to už téměř každého z nich. O čem mluvím? Za prvé peníze, ale pozor, ty peníze nejsou samostatný největší důvod. Tím druhým stejně důležitým důvodem nebo závažným důvodem, tak je migrace. Migrace, o který Vít Rakušan tvrdí, že Tomio Okamura tady vyhrožoval, že nás tady zaplaví migranti a žádná záplava se nekonala, že jenom šíříme hoaxy a kdesi cosi. Tenhle ten naprosto inkompetentní člověk, který zastává tak důležitou funkci jako ministr vnitra, ani neví, anebo on to možná ví, a o to je to ještě horší, co se děje v Německu. Protože ta migrace už zasahuje opravdu, ale skutečně opravdu téměř každého Němce. A já to jenom velice jednoduše vysvětlím. Za prvé, ta stávající spolková vláda vede tu migrační politiku, politika otevřených dveří. Což má za následek, viděli jsme teďko, nebo bylo to možná i tady trochu v médiích, Lampedusa a podobně, to je jenom střípek. Jo, to, ta migrace, ta proudí, to je stejný. Mnohem větší než v roce 2015. Ano, je to přesně tak. Je to přesně tak, ta migrace neutichla, ta se rozjela úplně naplno. A to zejména díky pobídce, nebo pobídkám německé vlády. Protože oni jim slíbili, že dostanou téměř bez jakýchkoliv prostě překážek německý občanství. Oni vytroubili do světa, že dostanou, že se o ně německý stát postará. Oni vytroubili do světa, že je rozhodně nikdy nikam navracet nebudou a podobně. Takže oni vytvářeli, ta spolková vláda vytvořila vlastně novou pobídku, no a díky tomu se spustila ta další migrační vlna. Ne jenom díky tomu, ale byla to hlavní, teda byl to jeden z těch hlavních důvodů. A v Německu už je taková situace, že tam nejsou byty, tam není jediný volný byt. Tam, když v Berlíně vyjde inzerát na volný byt na pronájem, tak se před tím bytem sejde 600 zájemců. Hmm. 600. Neskutečný. Ty byty prostě nejsou. Ty komunen se tomu říká, ty prostě malý města, okresy a tak dále, i velký města mají obrovský problémy s tímhle s tím, a tím, že spolková vláda neustále vlastně tu politiku migrační vede tak, jak ji vede. Konec konců já jenom připomínám, že Olaf Scholz byl, já nevím, kde to bylo teďko nedávno, v Nigérii nebo kde, a přislíbili jim tam, že si vezme do Německa 250 tisíc lidí odtamtud. Tak tam už je to opravdu tématem číslo jedna. Ta migrace je v Německu už tématem číslo jedna. Dalším důvodem jsou samozřejmě i ty peníze. Je to migrační politika, energetická politika, a je to Green Deal. Protože Němci, tak, jestli si vzpomínáte, když byl ten problém s Fukushimou, že o zemětřesení a to, tak mama Merkel se toho tehdy hrozně chytla, její tehdejší vláda, odstavíme jaderní elektrárny, jo, Atom, Nein, Danke a podobně, takový ty samolepky, každý idiot, pardon, měl na autě nalepený a všude možně, že jo, s tím žlutým sluníčkem a tak. No dneska je to úplně naopak. Dneska ty Němci vysloveně řvou potom, aby ty těch 8 provozuschopných jaderných elektráren, které jsou supermoderní a ve špičkovém technickém stavu, aby je tato vláda nechala opět zapnout, zprovoznit. Protože i podle statistik, pokud někdo věří na ty klimatické nesmysly, na tu lež obrovskou, na ten podvod, tak i přesto poslední analýza ukazuje, že kdyby se nevyply,
tak by Německo ušetřilo přes 60 tisíc tun CO2, nebo tak nějak, prostě šílený dardy tun, 60 tisíc, myslím, že to bylo. Takže ono jim to ani nevychází s těma jejich klima nesmyslama. Já jsem se dočetl na našem mainstreamu, že Německo teďka zase slávou zavřel další jadernou elektrárnu. Oni už neměli jak jí zavřít. Něco jsem tam četl, ale že uvažují o tom, že obnoví uhelné elektrárny. Ano, ano. Tak tu logiku. Jaderná elektřina je nejčistší elektřina, která lze vyrobit bez emisí. Tam z toho jde pára. Ano. A oni zavírají Němci jaderné elektrárny a budou obnovovat uhelné elektrárny, i když budou odsířené všechno a to. Přece jenom se z nich budou čmoudíky valit. Budou. Tak mi řekni, co to je za debilní politiku. A ještě jeden důvod, abych nezapomněl, proč jsou Němci nespokojení. Já jsem se dočetl, že díky Green Dealu energetické krizi, tedy mám na mysli ropa, plyn, elektřina, tak německý průmysl má pokles až 30% výkonnosti. Oni totiž, Němci, přicházejí o pracovní místa. Ano. A to je další poměrně velký fenomén. K tomu jsem se chtěl dostat. Já jsem to nevěděl, protože jsem se dočetl, že třeba koncern Volkswagen, a to se týká České republiky, ano, zvažuje, že přesune komplet výrobu do Spojených států, protože tam je nejnižší cena energie na světě, ano, elektrické. Jo? No a proč? Protože tam mají spoustu jaderných elektráren. Ano, je to přesně tak, jak ty říkáš. A co se týče toho průmyslu, tak Německo je teďkon v recesi. Jo, to, jako, to je logický a to je prostě fakt, který normálně se dočte každý člověk prostě v novinách a všude. Za druhý, s tím spojený je samozřejmě to, o čem mluvíš ty, že tam dochází k obrovský deindustrializaci, protože ty firmy, třetina firem, jo, už prostě odešla, a nebo to zabalili. Ano, nebo to skončilo. Jo? A nebo to skončilo. Jo? A to právě díky těm vysokým cenám energií. Takže tohleto je další důvod, že se jim tam samozřejmě zvyšují ty počty nezaměstnaných. Firmy, které fungovaly, které přinášely prostě do státního rozpočtu peníze, jeli a tak dále. A pozor, byly na ně navázány i firmy v České republice, protože my exportujeme nejvíc samozřejmě do Německa. Ano, 90% ano. Exportuje do Německa. Takže ty, říkám, ty buď to skončili, anebo šli prostě ven, šli jinam. Velkou roli v tom taky hraje obrovská nejistota a nervozita těch firem, protože oni nedokážou v tomhletom chaosu a bordelu plánovat, takže to je další problém, se kterým se potýkají, proto radši jdou jinam, což je naprosto logický. A to je další důvod, proč ty Němci se teďkon stále více přiklánějí k tomu AFD. Protože ať je to, jak je to, tak Němec je člověk pracující. Němci jsou opravdu dříči. Na rozdíl od lidí v České republice, kteří jsou zvyklí na to, že ráno vstanou, jdou do práce a potom si zajdou na pivo, sednou k televizi a na víkend si jedou někam tamhle na chatu, tak a jsou v podstatě zvyklí si dělat to volno, řekněme jako částečně každý den, tak Němec ne, ten to má jinak. Ten v pondělí ráno vstane, do pátku v té palici nemá nic jiného, než jenom tu práci a
o víkendu odpočívá, aby zase mohl makat ten týden, a pak si ale třeba vezme měsíc dovolený a jede tamhle na druhý konec světa. Jo. Já to říkám jenom hrozně obrazně, ale aby každý pochopil tu mentalitu. A Němci, když teďkon vidí, jak se jim tam ženou ty, jak se jim tam vlastně importujou ti migranti, kteří prostě, o kterých už se ví, že stejně pracovat nebudou. Když Němci vidí i to, co se děje ve Švédsku, že tam teďkon začala armáda spolupracovat s policií, protože tam ty gengy imigrantů v podstatě už jsou nezvládnutelný. Ovládají pět velkých měst. Ano, ano. Tak Němci už se probrali i v tom vlastně řekněme nejenom sociálním, ale jako i národnostním cítění. A promítli to do politického myšlení. Ano, přesně tak. Přesně tak. A to je ten rozdíl. Zatímco Němci dlouho váhají, já jsem si pamatuju, že jsme tady seděli před nějakým půl rokem, tři čtvrtě rokem nebo rokem, já nevím přesně, a ty jsi tady hovořil, že AFD se potácí na hranici volitelnosti okolo 5%. Ano, bylo to tak. Němci dlouho váhají, ale když zjistí, že jediná cesta je ta, kterou nabízí třeba teď v tom případě AFD, tak za ní stojí jako kámen, jako skála. A Češi, oni tady 580 tisíc lidí volilo SPD, ale i voliči SPD teďka hledají na SPD vši. A proč hlasovali tamhle? A proč tamhle není tohleto? Navíc oni neznají ti čeští voliči, stejně tak jako němečtí voliči neznají ty peripetie z politické parlamentní práce. Jo? Oni, to jsou obchody. Ano. Já vám odsouhlasím tohle, což mě tak moc nebolí, ale prosadím si tohle, což je pro mě zásadní. Ano. A ty lidi naši, a proč oni hlasovali takhle? A proč oni nehlasovali takhle? Například to nešťastné hlasování před dvěma lety o tom vstupu Švédska, Finska, ano. Nebo Norska, Švédska, Finska. Finska, Norska, já teďka nevím. Ne, Švédsko, Finsko. Švédsko, Finsko to bylo. Do NATO. Tak, že když se zdrží, že to tady říkají jací šílenci, takhle záměrně šířili lži, aby poškodili SPD, a oni do dneška se toho ti lidé drží. I když vůbec si můžeš jim tisíckrát říkat, když někdo není pro ten, který zákon, zdrží se, tak ho nepodporuje. To je fakticky jenom slušný způsob hlasování proti. Jo, a to hlasování proti tím zdržením se může mít spoustu důvodů. Protože si nechtějí třeba naštvat strany, které potřebují ty druhý, aby jim prosadili něco zase, co oni chtějí. To je normální politika tohle. A ty Němci tohle neřeší. Ne, a to je přesně, a děkuju, že jsi to řek, Němci tohle vůbec neřeší. Vůbec. Jim je to, oni tohleto považují za primitivismus, který je pod jejich úroveň vůbec se tím zabývat. Oni řeší zásadní věci, které se jich dotýkají. A to je rozdíl právě mezi voličem u nás a voličem v Německu. A je tu ještě jeden rozdíl. Na rozdíl od těch Němců, kdy AfD už před lety podpořili i takový ty menší strany, hnutí, uskupení, organizace, spolky a podobně, vlastenecký. Ano. A řekli, prosím vás, volte to, AFD je nejsilnější, má největší šanci, tak ať je co nejsilnější, ano. Běžte je volit. My se do politiky prostě nezapojíme. Tak tady se furt vytváří nějaký nový uskupení a to lidi se mezi sebou já to nechápu. Já to chápu. Češi totiž od
podle historické paměti národa, tak Češi odjakživa hledají a čekají na mesiáše. Mm-hmm. Vem si jenom, jak to bylo, čekali mesiáše od Jana Husa. Mm. Jo. Teďka nedále, ať nechodím daleko do historie, byly tady, vznikly uhelné sklady, tedy Unie svobody. Hmm. Ale, já jim říkám uhelné sklady. A lidi si říkali, to bude to, to bylo dobrý, to bude mesiáš. Hmm. A najednou v prvních výzkumech měla 21% Unie svobody. Já jsem říkal, je vodovoleb, je rok a půl, počkejme, co, jak se budou profilovat. Nakonec byli rádi, že získali necelých 7%. Hmm. Hmm. Za nějaký čas tady vznikla strana toho Věci veřejné. Věci veřejné. Hmm. Zase lidi čekali mesiáše. Hmm. Tak je tam zvolili. Hmm. A ukázalo se, že to byl podnikatelský projekt. Ano. Teď se tady objevují různé strany, straničky, různí lidé. A zase tam mají spoustu příznivců, kteří čekají, že to bude, jo, to je ten mesiáš, ten přijde, zatře se takhle dveřma v té kasle sněmovně a všichni se podělají a budou ho poslouchat. Vždyť je to nesmysl. A ano. Druhý aspekt vzniku. A to vidím i u nás na našem rádiu. Když se objeví tady nějaký novej, nikdo neví, odkud je, nikdo neví, co to je, a nějaký nový vysílatel dělá si nějaký svý ty na YouTube pořady, to může jak někdo, tak lidi mu věřej. Hmm. A lidi tam, ježiš, ten je dobrý tento, že my to tady říkáme 10 let, my jsme totiž zevšedeněli. Hmm. Svobodné rádio tady je 10 let. 10 let říkáme lidem pravdu a berou to jako automatismus. Hmm. To je taky v lidský povaze. Ano. Totéž je u té politické strany SPD. Oni to berou jako automatismus a proto na ní hledají vši. Proto hledají vši i na nás. Ale když je někdo novej, tak ti lidé vůbec nevědí, kdo to je. Vůbec nevědí. My jsme se za 10 let vyprofilovali. My jsme nějak prokázali, že jsme konstantní, že jsme neměnní, že se nenecháme uplatit, nenecháme zastrašit. Jo, radši se necháme zavřít v mém případě. Protože kdybych byl takový, jako jsou někteří tyhle ty mesiáši v uvozovkách, ano, tak po tom svým odsudku bych se na to vyprdnul ve svým věku a tady bych si radši čet nějaký knížky. Hmm. Jenomže mě v mých letech, já už to doklepu, ať je tady cokoliv, ale mám děti, vnuky, pravnuky a pro ty to dělám. A proto ty čeští voliči jsou takovýhle váhaví střelci, přebíhají z jedné strany na druhou, pak se tady objeví nějaká strana, která má tolik členů, že se jejich valná hromada vejde do výtahu. Hmm. Ale hlavně, že je budou volit, protože mají čistý svědomí a volili srdcem. Jo, tak tenhle ten argument úplně zbožňuji. V politice se nikdy nevolí srdcem, protože v politice nějaká láska a nějaký kamarádství neexistuje. Politika je o velice tvrdých loktech. Vladimíre, ty bys to možná asi uměl zcela jistě teda popsat líp, ale tam se prostě kamaráčafty nedělají. Jo. Já chci ještě jenom říct ten druhý aspekt toho, proč AfD v Německu na rozdíl od SPD takhle rychle letí nahoru. Je to daný i tou mediální kulturou. A u toho se trošičku chci s tebou zastavit, protože já mám to štěstí, že mám možnost sledovat to zpravodajství jak v Německu, tak u nás. U nás panuje tak strašná cenzura a hlavně ta autocenzura. To tady nebylo ani za socialismu. Tady se člověk opravdu, jak jsem říkal, vůbec nic nedozví. Kdežto v tom Německu i veřejnoprávní média, i když hecujou proti tomu AfD, i když je označují za nacisty a fašisty a já nevím za co všechno možného, tak když je nějaký průser, který udělá spolková vláda nebo nějaká jejich strana politická, tak oni o tom hovoří.
Stejně tak, jako oni hovoří nebo napíší zveřejní zprávu o tom, já dám jenom příklad, že například, co prohlásil v únoru generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, no, který tehdy prohlásil, že konflikt na Ukrajině nezačal, já nevím, tím vpádem těch Rusů na tu Ukrajinu, ale už v roce 2014. A podobně, nebo když jsme u té Ukrajiny, tak teďkon vyšla taky zajímavá zpráva opět, kdy Jens Stoltenberg, jsou to tak dva týdny dozadu, přiznal, že Rusové se zaručili, že nikdy nevstoupí na ukrajinský území, ale jako záruku za to chtěli od NATO jenom podpis toho, že se nebudou přibližovat to NATO k ruským hranicím. A Stoltenberg prohlásil na tom zasedání, že my jsme jim samozřejmě toto nepodepsali. Jo? A když to řekne člověk v České republice, tak se tady pomalu vystavuje trestnímu stíhání a pomalu ho zavřou. A v Německu, anebo třeba agentura Reuters, nebo DPA, nebo jiná agentura velká, tak oni o tom normálně napíší. Jo? New York Times o tom normálně napíše. Tady za to člověka pomalu zavřou. A to je právě ten problém. Cenzura, neuvěřitelná cenzura a neuvěřitelná autocenzura. A bohužel končíme opět u toho voliče, protože volič místo toho, aby si teda nějakým způsobem vážil těch alternativních médií, která jsou pro něj důvěryhodná, protože já neříkám, že všechna jsou důvěryhodná, ale většinu snad považovat za důvěryhodné můžeme, tak tam probíhá přesně to, o čem ty jsi mluvil jako u těch politických stran. Já bych ještě podal k tomu, co jsi říkal, to všechno je pravda, podepisuju, ale ještě bych nazval působení současných bezpečnostních složek, tedy policie ve všech různých těch formách a justice jako teror. Mm-hmm. Protože to, co se děje, tak to je vyložený teror proti lidem, kteří si dovolí ten luxus mít jiný názor, vlastní názor, nežli je ten oficiální povolený. Ano. A tomu se říká fašismus. Mm-hmm. Ano. Ano. Protože kdo dozná historii, tak přesně totéž se začalo dít v Německu ne od 33. roku, kdy se stal kancléřem, od 21. roku, kdy se začal Hitler drát pomalu k moci a začal zakládat Walter Röhr, SA-many. Ano. Totéž se tady děje. Tam ještě byly vraždy a byly tyhle, ty se tady zatím ještě nestávají. Ale daleko k tomu není. A teď bych měl ještě jednu věc, ale to potom budeme v tom druhém, to dokončíme v tom druhé části. Máme tady válku mezi Hamázem a Izraelem. Mnozí si říkají, stejně jako o Sýrii, Iráku, Kuvajtu tehdy, to je daleko. Tato válka totiž má v sobě veliké nebezpečí. Dneska jsem si přečet, že ministr zahraničí Iránu, a já si ty jména arabské pamatuju, byl na návštěvě v Bejrútu. Protože izraelské letectvo bombarduje Libanon i Bejrút, protože tam mají sídla ty jednotlivý představitelé toho Hamázu. A samozřejmě se to Libanoncům nelíbí. A ten minister zahraničí iránský řekl, že pokud nepřestanou nálety izraelské a bombardování libanonského území a hlavního města Bejrútu, takže Irán otevře proti Izraeli druhou frontu. To byla zpráva v našem českém mainstreamu. Já znova opakuju,
Konflikt mezi Izraelem a Palestinou je od 48. roku od vzniku Izraele. Uh-huh. Na jednu stranu je pravda, že Izrael je hráz proti expanzivnímu islámu, který by se jinak převalil. Druhá pravda je ale i ta, že byly stanoveny Yasserem Arafatem, dostal za to cenu míru, i když to byl terorista, ale byly stanoveny hranice mezi, především v pásmu Gaza, kde jsou Palestinci, kde jsou Izraelci, a Izraelci tam pronikají na to jejich území, bourají buldozery ty jejich vesnice a staví se tam kibuce. Takže tam zase není jednoznačná vina na jedné i druhé straně. Ale co je nejhorší, Zdenku? Pokud totiž Irán by otevřel tu druhou frontu proti Izraeli, a Izrael, jak víme, tak je hýčkané dítě Spojených států, děti mu dávají kolik procent rozpočtu ročně, jinak by nepřežil ten Izrael, tam nic nemá. Tak tady máme teďka mezinárodní vojenské smlouvy. Izrael má smlouvu se Spojenými státy. Proto dostávají Izraelci v 35 za třetinu ceny, než máme my. Protože my to zaplatíme de facto těm výrobcům do Lockheedu. Irán má válečnou nebo vojenskou smlouvu s Čínou, kde je klauzule, že si navzájem pomohou tyto dva státy i při napadení třetím nepřítelem, to znamená dalším, někým zvenčí, koukýmkoliv. Stejnou tuto smlouvu, prosím pěkně, má Čína s Ruskou federací. Takže se klidně může stát, že ten konflikt, který se Spojené státy snažili rozpoutat na Ukrajině a jenom opravdu velmi, velmi prozíravou politikou ruské strany a Putina nedošlo k nějakému použití velkých ničivých zbraní, tak tady to může hrozit přerůst v ohromný konflikt. A navíc, co prohlásil ten americký prezident, a teďka nevím, jestli to měl napsaný, nebo jestli to prokecnul, že pro ně Ukrajina není důležitá, oni musí válčit s Čínou. Mm-hmm. No protože Čína je vytlačuje, ano, z obchodního a přebírá vedení. Toto, Zdenku, ví tady u nás málo kdo. Mm-hmm. A tady já vidím to veliký nebezpečí. Ty zájemné vojenské smlouvy. Ano. K tomu ještě teda nutno připomenout... Jak se k tomu vrátím, ano, ještě o přestávce. Ale já jenom připomenu, že francouzský Guardian právě, my jsme se o tom bavili před vysíláním, tak je to 2 týdny dozadu, kdy přinesl zprávu, že Zelenský žádal o ty střely dalekého doletu, tedy NATO, ale pozor, ne kvůli útoku na Rusko, ano, ale kvůli útoku právě na Irán a Sýrii. Ano, takže pokud si někdo myslí, že nás se to netýká a že to je daleko, tak ono se stačí podívat právě směrem na tu Ukrajinu, která zas až tak daleko není, a ono to může jít velice rychle. Přesně tak, já jsem to taky se dověděl, tohleto. A dala nám to úplně jasný obraz toho, proč musela vzniknout ukrajinsko-ruská válka. Mm-hmm. Rusové to nazývají speciální operací na denacifikaci a odzbrojení Ukrajiny. A protože Ukrajina měla původně, tato válčí Ukrajina za cizí zájmy. Já se těm klukům, co utíkají, nedivím, já bych taky nechtěl umírat anebo se nechat zmrzačit za cizí zájmy nějakých korporací, které tam prodávají ukrajinské obilí, které z Ukrajiny nemají ani cen. Všechno si to prodají korporace, protože to prodali a spou do toho tu genetickou, genetický sajrajt, a Zelenský se tady pohádá s Polákama jenom kvůli tyhle. To jsou všechno jenom nepodstatné věci. Ano. Podstatná věc byla, a tomu se potom ještě vrátíme, a to je, vážení přátelé, BRICS. Ano.
To je to nejdůležitější. Proto vůbec Ruské federaci a Putinovi nevyhovuje válka mezi Hamásem a Izraelem. On tam potřeboval klid, protože spousta těch zemí, které jsou kolem, má zájem vstoupit do toho společenství BRICS. Podle Jaroslava Števce už jich těch států je 50, který projevili zájem. Tak to je. A ne, jak se, že to tam řídí Putin. To je proti zájmu Ruska. Ale o tom si ještě povíme, ano, po přestávce. Takže, vážení přátelé, se Zdeňkem to vždycky uteče jako voda. S tebou, Vladimíre, taky. Tak si dáme teďka do 8:45 přestávku a pak budeme pokračovat. Ano. Máme po přestávce a už jsme tady zase se Zdeňkem Chytrou ve studiu. Zdeňko, ještě jednou tě tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. No a my pokračujeme, protože dotazy nemáte, tak pokračujeme v tom našem povídání. Ano. Zdeňku, tady se vůbec nepíše o tom, že v Evropě probíhají velké demonstrace. Já jsem se třeba dočetl jinde, že při té probíhající válce Hamas-Izrael v Sydney, že Austrálie je dneska povládaný stát novým světovým řádem, stejně jako Kanada. Ano. Takže tam byly dvě demonstrace. Asi 2000 lidí podporovalo Hamas a nechali je policajti demonstrovat. A 5000 lidí podporovalo Izrael a tam na ně zaútočili ty těžkohoděnci a zatýkali lidi pro nějaké rušení veřejného pořádku a tak dále. To znamená, tady vidíme, jak ten stát koho podporuje, teroristy. A jak ty máš informace o tom? Tady se nepíše o tom, že byly ve Francii demonstrace, v Německu, jak to tam vypadá? No, tak v Německu demonstrace jsou taky. V Německu začaly ty demonstrace teda už vlastně hned ten den po tom prvním bombardování. Tam Palestinci, tak jak je to při takových událostech obvyklé, tak vlastně v berlínském Neukölln, to je taková ta obrovská muslimská čtvrť, která je asi tak velká jak Praha, tak tam šli demonstrovat, pronášeli tam samozřejmě protižidovský hesla, to vždycky u takovejhlech demonstrací je. Oni slavili a na oslavu tedy toho útoku na ten Izrael, tak rozdávali lidem sladkosti na ulici. Obdobná akce se konala například i v Dortmundu a já jenom připomenu, že to tuším minulý rok nebo dva roky dozadu, kdy se taky při nějakém takovémhle konfliktu mezi Palestinou a Izraelem, tak se kolem Vánoc to bylo, pálili před Braniborskou bránou v Berlíně, tak se tam pálili židovský vlajky. Jo? A já jsem dokonce jednou, já jsem v té době byl přímo na místě, já jsem to viděl, ti Palestinci oni to nebyli jenom Palestinci, oni to byli i jiní muslimové, ale zejména tam dominovaly ty palestinský vlajky, tak skutečně ty demonstrace byly dost tvrdý, co se týče těch protižidovských výroků. Ta situace v Německu dneska, protože samozřejmě Hamas vyhlásil nebo vyzval na dnešní pátek k tomu celosvětovému povstání. Tak policie v Německu tedy posílila ochranu objektů a lidí tedy toho židovského původu, protože jenom pro doplnění, tak v Německu po druhé světové válce mají Židé takzvanou speciální ochranu,
tam jsou školy, instituce, i různý prostě bydlení a tak dále, hlídaný policií, tedy ty židovský samozřejmě, takže tam je to všecko posílený a dokonce, já to považuji za něco neuvěřitelného vzhledem teda jako k německý historii, jo, ale dokonce vyzvali židy, aby se moc nezdržovali na veřejnosti, protože právě jim hrozí, nebo je tam to vysoké riziko toho, že by jako na ně mohlo být zaútočeno. Jo. Myslím, že to je taky rok nebo dva dozadu, kdy v blízkosti, kde teda já tam pracuji a máme kancelář, tak tam byli napadeni dva školáci muslimského, židé, protože oni samozřejmě nosí takový, ano, jak se to bylo říká? Jarmulky. Tak, ty jarmulky a seřezali je tam teda muslimové páskem, jo. To proběhlo normálně mainstreamem, to není teďko nějaká jako zpráva, kterou bych si vymyslel. A bylo to daný, ono je to taky daný tou lokalitou, protože zrovna tam je právě škola židovská, takže tam ta koncentrace těch studentů židovských je vysoká relativně, tudíž tam takovýhle excesům tam prostě vždycky, když se něco semele mezi Izraelem a Palestinou, tak vždycky k těmhle těm excesům prostě dochází. Takže taková je situace, taková je realita a o tom budeš asi mluvit teďkon ty, Vladimíre. Já jenom řeknu, že Německo je jedním z těch tří členských států Evropské unie, které je pro zamrazení té takzvané rozvojové pomoci Palestině. Tou druhou zemí je samozřejmě protektorát Česká republika, protože Fiala, jak včera nebo převčírem psal na sociálních sítích, že samozřejmě, že jeho vláda nebude podporovat terorismus, tak to není jeho myšlenka, jeho signál. To dostal zase notičky a Befel z Berlína, to je naprosto jasný. I když v tom případě teda já bych s tím spíš jako souhlasil. A o té třetí zemi, která je proti tomu, tak se spekuluje, že to je Maďarsko. No. A jinak, Vladimíre, si možná můžeš teda k těm penězům. Co se týče k těm penězům. Víte, tady vzniká ještě jeden jiný problém. Já jsem si sledoval všechna videa u nás i ve světě, která se natočila při tom útoku toho Hamázu a těch videí je hodně. A já jsem sledoval především ty videa, které natočil Hamás a sledoval jsem jejich výzbroj. Já jsem v žádném tom videu, a viděl jsem jich hodně, nezaregistroval jeden jediný Kalašníkov. Všechno to byly americké pušky MI4. A dostal jsem informace zprostředkovaně z Izraele, že tam totiž docházelo k ohromnému přeprodeji přes izraelské překupníky zbraní dodávaných na Ukrajinu, které se ukradly, zakšeftovaly, a přes izraelské překupníky, někteří z nich byli členové poměrně vysoký Mosadu, prodávali ty zbraně Hamázu, těm Palestincům. Proto také, aspoň ty zprávy, co jsem dostal, zněly, ten Hamás vůbec nevaroval izraelskou vládu o tom, že jim hrozí ten útok. To je jedna věc. A druhá věc. Jistě si pamatuješ, když utíkali Američani z Afghánistánu, takže se i u nás na mainstreamu psalo, že tam zanechali veškeré vybavení, zbraňové systémy, zbraně, střelivo v hodnotě, já nevím, kolik miliard dolarů. No a samozřejmě Talibán je radikální muslimský stát,
Takže ty zbraně, které tam ty Američani nechali, a teď je otázka, jestli úmyslně, anebo jestli je nestačili odvést, jo, ty se objevují právě v těch palestinských řadách. To je jedna věc. Další věc. A tady u nás někteří ti takový ti chci válkové na těch diskuzích, na Seznam zprávách a na IDESu, v zlozprávách, jak říkáš. Zloznam. Tak tam píšou, no, že to tam dodávají ty Rusáci, ty zbraně. No, znova říkám, podívejte se na ty natávení DNA. Já jsem tam neviděl jediný Kalašnikov. Viděl jsem Kalašnikovy v Africký, když tam ukazují z Afriky. Ano, protože tam je to běžný obchod, protože Ruská federace s Afrikou spolupracuje velmi úzce, hodně státy. Ano. Ale tady jsem ho neviděl ani jeden. Jo, a teďka si vezmeme, já jsem se podivoval, jak to, i naši komentátoři někteří se podivovali, jak to, že jedna z nejlepších organizací tajných služeb, Hamas, teda Mossad, takhle zklamal. No, protože se v tom asi angažoval. A teďka je otázka, proč, Zinko, pojď se zamyslet, proč. Opět řeknu názor, který jsem zprostředkovaně dostal z Izraela. Do Izraele se hlásí a chodí tam hodně, hodně lidí. Třeba jsem se dočetl, že jsou velké útoky na Židy ve Francii a spoustu francouzských Židů žádá o izraelské občanství a stěhují se do Izraele. Ano, 60 000. 60 000. Izrael je přelidněný. Izrael už nemá ty lidi kam přijímat. Takže otázka zní, buď to Mossad udělal z důvodu, aby mohla vypuknout otevřená válka, s tím, že oni taky bombardujou pásmo Gazy a ničí tam jejich vesnice a města, aby to zabrali a rozšířili se to svoje území, aby tam pobrali ty lidi, kteří se tam... A nebo, to je druhá alternativa, je to všechno řízené ze Spojených států, které podporují jednu i druhou stranu, aby tady vzniklo další ohnisko vypuknutí velké války, nazvíme to třetí světovou válkou, protože Američani jsou zu Grund. Teď mají znova, jim kongres udělal jenom 50-denní moratorium na státní rozpočet. Ano. Protože nemají peníze. Oni budou se muset znova zadlužit. A mimochodem, Spojené státy už jsou zadlužený tak, že to je nesplatitelný. Je to nejvíc zadlužený stát na světě. Na světě je moc a moc víc než ty ostatní. A oni by totiž, kdyby to neudělali, tohleto moratorium, tak by zkrachovalo státní správa. Nedostávali by peníze. Státní zaměstnanci, žádní. Od vysokých úřadů ve vládě až po policajty, učitele, hasiče, všichni státní zaměstnanci by nedostávali peníze. A to by mohla být revoluce ve Spojených státech. A jak se řeší tristní finanční situace nejlepším způsobem? Válkou. Ano, protože válka maže dluhy, že? Za prvé a za druhý je výdělečná. Ano. Jo. Američani za první světové války do té první světové války vstupovali jako nikoliv největší velmoc světa. V té době to bylo britské impérium. Ale po dobu první světové války, kdy vstoupili američtí vojáci a americká vláda do války na straně teda vítězů pozdějších, tak to bylo chvíli před koncem, rok před koncem, až byli jistí, že teda ty Němci nevyhrajou, a dodávali oběma stranám zbrojní průmysl. Dodával nejenom zbraně, ale byl tam chemický průmysl,
textilní uniformy anglické byly ze Spojených států a tak dále. A po první světové válce se rázem stala Amerika světovou velmocí. Přičinila se o to, aby se rozpadlo britské impérium. Při druhé světové válce vydělali spojené firmy Spojených států tak ohromné peníze, že se to normálně lidem ani nechtělo věřit. Jo? Každá válka je výdělečný podnik. Uh-huh. A maže dluhy. Uh-huh. Vzpomínáš na proč, kdo zaútočil na Kadáfího? První. Macron. Uh-huh. Teda tehdy Sarkozy. Ano. Ne Macron, Sarkozy. 10 let Kadáfí dával svému osobnímu příteli Sarkozymu zadarmo ropu. Protože měli Francouzi ekonomické problémy. Mm-hmm. Po 10 letech měl začít platit dluh a další dodávky ropy už za hotové. Kadáfi udělal chybu, že to nechtěl v petrodolarech, ale ve zlatých těch libijských dinárech. Ano. První, kdo vyslal letecké bombardovací svazy nad Libií, byl Sarkozy a ty jeho miráže. Hmm. První. Nikdy Libii těch 10 let nezaplatili. Ano. Tak. Takže teďka tady máme telefon z Německa, tak si tím vyjdeš těch chvilku, vememe si sluchátko. A už to přestalo. Tak zavolejte znova. Tak já vemu. Tady je jedna SMS, taky vemu, když už tady jsme u toho. Dobrý večer, pánové. Ty fyzické útoky na politiky z AFD budou pro současnou vládu Scholze kontraproduktivní, neboť posílí pozici AFD a jen podpoří rozhodování voličů. Věřím, že to o politice ustojí. Otázka. Kdyby v ideálním případě AFD vyhrála, jak to ovlivní politiku u nás? Díky za názor, zdraví Jiří Langmajer. A my se k tomu dostaneme až po telefonu. Mm-hmm. Tak, teď už se snad slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. A pane Zdeňku, to jsem já, Milena, zase. Ano, zdravím vás. No, já jsem chtěla něco jenom říct k těm volbám, nebo k tomu AFD. A k tomu SPD vašemu. Myslím si, že problém je, že moje kamarádky ze školy a tak dále se o politiku vůbec nezajímají, bohužel. A volí podle obličeje. Mm-hmm. A slyším jenom ten Okamura a Japonec a vypadá tak a všelijak. Rozumíte, není krásný jako náš pan prezident, asi tak. Mm-hmm. A Němci nevolí podle obličeje, ale volí podle toho, co se říká. Myslím, že poslouchají. To je jedno. Já bych se chtěla vyjádřit tomu Hamasu, tomu Izraeli. Když jsem se to všechno dozvěděla, první, co je mě napadlo, a máme tady zase dvojčata. Americký dvojčata, myslím. A poslouchala jsem pana profesora Staňka a ten má úplně stejný názor. Takže je to asi, já to je jenom můj názor. Normálně. Ale teď jsme paní Mileno o tom hovořili. Teďka před chvilkou jsem o tom hovořil, že tam jsou dva druhy a že se domnívám, že to možná celý to je spunktované americkýma tajnýma službama. Ano. No a hlavně Němci platí i Palestince. To tady ano, ano, to platí nejenom Němci, to platí celá Evropská unie. Ano. No, takže platí oboje, lidi jsou jim jedno a co udělám, když budu chtít vykrást nějaký barák, tak založím někde, nevím, 200 metrů požár, všichni utíkají z požáru a já si hezky vykradu barák. Ano, příměr dobrý, ano. Takže, a co jsem slyšela, Američani se stahují přes Čínu na moři, takže a, doby, co nás ještě čeká. Poslali tam takže tu svoji největší loď. Takže to je jenom můj názor. Problém je ten, že lidi nevidí ty souvislosti a bohužel strašně málo lidí se zajímá do hloubky, aby trochu přemýšleli, co nás čeká, co se může stát. Víte, paní Mileno, ono to je totiž tím,
že Češi jsou velmi adaptabilní. Já jsem to viděl už za minulého režimu, když se začalo zdražovat, tak všichni lidé nadávali, co jsem znal, ale nikdo nezvedl zadek a neřekl, tak pojďte, jdeme demonstrovat. Toto též platí o Češích i dneska. Já už to tady říkám opakovaně. Češi jsou teďka tady demonstrace. Já tvrdím, že ty demonstrace jsou potřeba, aby vláda viděla, že ne všichni jim to žerou, ale že na ně nedbá. Protože si, a taky to řekli, že už to říkal první Babiš při minulou, teď to říkal Fiala, že máme demokracii a v demokracii žije právo protestovat, a to je všechno. Jo, ale pokud by vyšli hladoví lidi do ulic, a ne, aby se cinkali klíčema, ale vzali si sebou francouzský klíče, tak to by bylo jiné. A já jsem říkal, že takhle se zvedne český národ až tehdy, když nebudou mít rodiče, co dát večer dětem k večeři. Když budou hladovět. Ale pane Kapale, já mám strach z toho, že až ty lidi nebudou co mít jíst, že se pomlátějí mezi sebou a ty nahoře se budou chechtat. To je další možnost, ano. Další možnost. Prostě opravdu věřte mi, já tady žiju v Německu, já jsem odešla kvůli tomu, že jsem byla zavřena v 89. a byla jsem zklamaná, že místo, aby mi lidi klepali na ramena, tak mě odsuzovali a ukazovali se na mě. Ale přesto mi ten národ není jedno, poslouchám všechno, co se tady dá. A moje kamarádky a všichni lidi, který znám a který tam žijou, se mě vůbec nezajímají o nic. A ještě jsou na mě zlí, když jim něco řeknu. Ano. Tak to mě opravdu mrzí a mám strach. Je to kamenování proroků. Přesně tak. Že do té Evropské unie, že to dopadne u vás špatně. Pokud se tady nic nestane, pane Kapale, já bych na vás měla otázku. Protože já se o Polsko moc nestarám a dozvěděla jsem se tady, že nějaká nezisková organizace platí tam tu opozici v Polsku, protože chtějí, aby vyhráli ty, co chtějí, něco podobné jako na Slovensku. Kdo vlastně by měl vyhrát? Kdo jsou ty jakoby trochu lepší a kdo jsou ty jakoby horší? Já to nevím, abych věděla, komu mám držet palce. Já se totiž myslím, že na tom Polsku... My jsme o tom hovořili... Já věřím tomu, že tam je ta strana Právo a spravedlnost, která je velice kritická vůči Evropské unii a dává to taky najevo a dokonce si tam vymínila na Evropské unii takové ústupky a pak se tam profilovala ta strana taková nacionalistická protimigrační konfederace. A ten říkal Zdeněk Chytra, že podle těch průzkumů posiluje. Takže pokud by tam vyhrála Právo a spravedlnost plus spojence toho, tu konfederaci, tak by to dopadlo v Polsku naprosto stejně jako na Slovensku. Uh-huh. A Polsko by mohlo nakročit k tomu, aby se oprostilo od toho evropského vazalství. Takže budeme držet Polákům palce. Takže já držím hrozně jako Slovákům, já jsem nemohla vůbec spát. A málem jsem omdlela, když jsem viděla, že vyhrává ta druhá strana, oni to tam nějak manipulovali. Ano, to bylo do poslední chvíle. To bylo přesně tak, paní Mileno, jako s volbou Trumpa. Ano. Jo. Slováci totiž dělali přesně to tež. Jo. Já když jsem se ráno probudila, já jsem tady sama skákala celá jediná celý Německu. Ale takže se to v Polsku dopadne, tak Češi zůstanou jako poslední blbec. Ano, budeme jediný bydláci ve Vyšegrádské čtyřce. Tak. Nenadávejte na ty politiky, opravdu nenadávejte. Já nenadávám na politiku, já říkám na voliče. Ti, kteří házejí do Evropské unie vidle, tak jsou vidláci. Jo. No podívejte se, dneska je hezký počasí, všichni jedou na chatu, všem je to fuk, šuma fuky. No, tak dneska bylo opravdu hezký počasí, zítra už to má být horší.
Takže uvidíme. No. Tak jo. Takže doufejme, že si to poslechnou ze záznamu. Já vás moc zdravím a držme si palce na ty volby. Mm-hmm. Děkujem. Paní Mileno, mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou. Vy taky, moc hezky. Pane Zdeňku, vy taky. Nashledanou. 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 Tak a teďka se vrátíme k panu Langmajerovi. Mhm. Ty fyzické útoky, budou pro současnou vládu kontraproduktivní, že se akorát posílí AMD. Mm-hmm. A otázka, kdy by v ideálním případě AMD vyhrál, jak to obviní politikou nás. Mm. Jiří Langmajer, tak jo, to je pro vás, pan Langmajer. Já moc pana posluchače zdravím a velmi rád na tuhle otázku odpovím. Já to vezmu od konce, co by to znamenalo pro politiku u nás. Znamenalo by to absolutní zvrat, protože my jsme ekonomicky samozřejmě naprosto drtivou většinou závislí na Německu, proto ekonomové i o České republice říká, že to je 17. spolková země Německa. Takže samozřejmě v tomto směru by se to odrazilo i na nás. Pokud by AfD se dostalo k moci, tak první, co by AfD udělalo, nebo mezi první věcí, tak by bylo zastavení té deindustrializace, té destrukce hospodářství a samozřejmě, že by rozjeli hospodářství. A Green Deal. Ano, to by šlo okamžitě pryč. Celý Green Deal, všechny tyhle ty nesmysly ideologický, okamžitě by to zastavili. Plus by se opět obnovily dodávky surovin z Ruska. O tom nemusí mít vůbec nikdo ani pochybnosti. S tím, že ten hospodářský restart, který by tam proběhl, no tak by se samozřejmě i pozitivně odrazil na ekonomice České republiky, protože německé firmy tak ještě stále, které v tom Německu jsou, tak oni potřebují ty firmy v České republice, že jo, ty subdodavatele a tak dále. Takže to by bylo pro nás obrovský a výrazný plus. Plus by to bylo i v tom, že bychom konečně zase měli levné energie. Jo, takže to je druhá věc. Minimálně v těchto dvou věcech. A ještě bych k tomu dodal jednu velmi důležitou věc. Pokud by vyhrálo AFD nebo se dostalo do vlády, protože by to nevyhrálo na 50%, musel by tam být nějaká koalice, koalice umění možného a kompromisu. Ano. Jo, ale každopádně by to znamenalo obrat v německé průmyslu a všechno. Tak by to mělo velmi velký dopad na politickou situaci u nás. A vysvětlím proč. Je to vcelku logické. I ti lidé, kteří se, jak říkala paní Milena, nezajímají o politiku, když by viděli, že najednou ty firmy, které jsou napojeny na německé firmy, ty subdodavatele, ať už je to Škodovka, Mladé Boleslavi nebo v Kvasinách, kde se teďka zastavila výroba, tak že ty německé firmy neodcházejí do ciziny, ale naopak by se vraceli zase domů, takže ti lidé by měli práci a měli by lepší výdělky, takže by si zjistili, že to je asi opravdu tou politickou stranou, která to přesně slibovala a plní to. A konečně by snad prozřeli u nás a přestali by hledat vši na SPD, a začali by jí prostě věřit a volit. Tak. Pak bychom mohli se dostat k tomu, že bychom mohli nastolit stejnou cestu. Je to přesně. Protože při této vládě, i kdyby v Německu vyhrálo AFD, vyhrálo, bylo hlavní silou, tak u nás se nezmění vůbec nic. Takhle vláda by neobnovila dodávky ruského plynu, ruské ropy, ruských těch surovin. My bychom si to museli vydobít. Při nejhorší bychom vydrželi 2 roky a pak by tuto vládu bychom měli zamíst na smetiště dějin. Ano. Se všemi jejich Pekarovými, Richterovými a ostatními, jak bych to řekl slušně, mudrlanty. Mudrlanty, ano. Jo, já bych ještě
tu první část, jenom abychom ten dotaz odpověděli celý, tak ano, je to pravda, to, co píše pan Langmajer, že ty útoky na představitele AFD tak jsou skutečně ke škodě nejenom Scholzovy vládě, ale i celému tomu politickému systému. Proč? Protože tady v Německu došlo k jednomu obrovskému zvratu ve společnosti, ke kterému u nás, tady v České republice, bohužel ještě nedošlo. Němci si začali naprosto ignorovat ty nálepky, značkování a já nevím co všechno té politické strany AFD. Jim je to jedno. Jim je úplně jedno. Nevěří tomu. Jim je jedno, jestli na ARD řeknou, že je AFD pravicově populistická a že má tady nějaký nacistický sklony. Těm lidem už je úplně jedno, že nad celou AFD, a to má opravdu velice složitý ta strana, jo, že nad celou AFD vlastně tak je pod dohledem toho Bundesverfassungsschutz, jo? Policejním. Ano, takže jako to je, a těm lidem je to jedno, oni už to neřeší, jo? Kdežto tady, jak si Vladimíre právě ty říkal, tady se řeší právě takový nesmysly, kde, jestli se hlasování... Když se zdrží, jestli je pro nebo proti, jo, to je... neskutečný, to je opravdu neskutečný. Tam se... Protože já říkám jednu věc. Každý by si měl zkusit projít si volbami, ano, i do malých obcí a být jedno volební období zvolen, aby zjistil, jak funguje politika. Ono je úplně jedno, jestli je ta politika o miliardách nebo o 10 000 korunách. Podstata je stejná. Aby zjistil ty mechanismy toho hlasování, mechanismy té politické práce. Já tam byl 16 let. Já jsem třeba někdy musel hlasovat pro něco, s čím jsem nesouhlasil, ale nebylo to zásadní. Když jsem měl slíbeno, že mi ta koalice prohlasuje můj návrh, který jsem požadoval, řeknu konkrétní případ. Oni řekli, když ty budeš hlasovat, a že jsem hodně ovlivňoval celou opozici, tak když vy budete hlasovat s námi pro to, abychom tady zřídili v podstatě komunál, tak my zase odsouhlasíme váš návrh, že zamrazíme cenu vodného a stočného na 2 roky. Mně se ten komunál podnikový, ten městský nelíbil, jo, ale nebylo to tak zásadní, jako to, že se mi podařilo na 2 roky nezvýšit cenu vodného a stočného. Jo, a taky někdo, kdyby to bylo v SPD, tak už by mi někdo začal žvát, no ale ty jsi hlasoval pro vzniknout toho a tam si nasadili ty svoje vlastní lidi, aby vydělávali peníze, aby to neudělali nějaký firmy. Tam se jednalo o zahraniční práce. Jo. Tam my jsme platili jako město lidí peníze, protože tam to je velké město. A ta firma, co to dělala dobře, byla to soukromá firma, potřebovali si tam dát svýho vlastního člověka. Mně to bylo proti srsti, ale když bych hlasoval proti, tak oni by mi neměli většinu. Tak my bychom jim to mohli zablokovat, protože jsme měli domluvený s jedním kolečním a vstalo bylo to na jednom člověku. Jo, ale zase by se lidem zdražila voda. Jo, no tak, tak jsem tady hlasoval pro něco, co jsem nechtěl, což nebylo tak důležité, protože jsme platili stejný peníze a bylo úplně jedno, jestli to z ten rozpočtu platíte soukromé firmě, a nebo jestli to platíte nějaký městský firmě, kde budou nasazený jejich kamarádi. Ty peníze byly stejný. Ano. Ale tady se lidem na 2 roky nezdražila voda. A nebo jindy, v 90. letech, když jsme měli se rozhodovat, jestli dáme naši vodu v městě Veolii nebo ne.
tak se mi podařilo spolu se starostou, tehdejším mým spolužákem od první třídy až na gympl. Už je taky nahoře. Tak se nám podařilo přemluvit tu koalici s opozicí, že jsme to prohlasovali, že se to neprodá, že si to necháme. A taky jsme měli nižší cenu vody, jo. Ale na druhou stranu, aby se tohleto prohlasovalo z té strany, no tak jsme museli zase něčemu ustoupit. Taková je politika. A to dělá tady SPD. A ti lidé, kteří tohleto vůbec nevědí, jo, no tak potom kvičí a nadávají, hledají, jak já tomu říkám, vši. Takže já si takhle, já se podívám, jestli tady není další nějaká SMS-ka, jo, ještě něco. Čekejte. To je starý tohleto. Tady, dneska je, ano. Pan Vrábel měl dnes soud, nevíte, jak to dopadlo, ptá se paní Milena. Já jsem před vysíláním se koukal na informace a pan Vrábelovi, co jsem se dočetl, tak ještě byla přestávka, ještě ten soud neproběhl, ale co jsem se dočetl, že by mu měla být zrušena podmínka a měl by být dostat za ty řeči poplašné zprávy 10 000 pokuty. Navíc pan Vrábel si v té polední přestávce udělal takovou tiskovku, mluvil tam pro asi 40 lidí, tam mluvil něco do mikrofonu, jenomže ta informační médium, byly to novinky, tak tam nepustili zvuk. Takže já jsem viděl, jak tam pan Vrábel mluví něco do mikrofonu, ale nevím, co říkal. Ale vím o tom, že on měl být ještě navíc souzen za majetkovou trestnou činnost. A on tvrdí, že to žádná trestná činnost majetková nebyla, protože on jenom na své firmy požadoval dotace covidové jako každý jiný. Takže to je všechno, co jsem se dozvěděl. No a jakmile ten výsledek už tam nebyl, když jsme šli vysílat, takže se to vím zítra. Tak máme tady další telefonát. Takže vydržte chvíličku, bereme si sluchátka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer přeju. Tady je Jura z Prahy. Já to jenom zkrátím, protože se blíží 9. hodina. Jestli byste mohli kvůli tomu SPD zdůrazněvat, já se kvůli tomu hádám totiž se spoustou lidí, protože zatímco probíhala kdysi, jak když byl ta pandemický zákon a pandemická pohotovost, tak probíhala nějaká demonstrace na Malostraňáku a tam se nadrapoval co kdo jiný než Volný a byla tam teda taky paní Zuzana Majerová nebo Zahradník. Prostě no, tady ta paní z Trikolory a všichni lidi prostě tohleto uvádí, že teda se tam jako SPD neúčastní, ale já každému musím vysvětlovat, že prostě tu dobu, on to tehdy říkal i u vás na rádiu, že přesně v tu dobu, když probíhala ta demonstrace, tak on aspoň dojednal s Babišem zrušení pandemické pohotovosti a teď jako co bylo, kdo dostával větší pokrok, jako jo? Ono to pan Volný to v podstatě využíval právě takovýhle věcí, jo, tak takovýhle, já se tomu říkal spektakulární akce, ale tu pravidelnou, skutečně důležitou práci nedělal. No přesně tak, jako, jo. Takže tohleto, já myslím, že by tohleto SPD mělo jakoby zdůrazněvat, protože já jsem včera zase poslouchal ten seminář v Hranicích, to bylo docela dobrý, ale zase se tam dostává na přetřes SPD a zase prostě spousta znoje, ten když se teďka vylíhl ten pan učitel, co je z té domobrany, já si vzpomínám, jak se měl Brlíka Sedláček, tak ten taky jako má občas takovýhle řeči, no prostě tady se bude zase vytvářet nějaká jakoby strana, ten pan Štěpán říkal, že zakládají stranu. Ne, oni zakládají spolek, ale nebudou chodit do žádné partaje. A včera tam říkal v Hranicích, že zakládají stranu a... Tak a... já když jsem s ním hovořil naposledy, tak mě Vladimír Štěpán říkal, že zakládá, říkal, potvrdí mi to i Ivanovský,
že chtějí založit spolek, protože ten spolek Obrody národa byl infiltrován a že právě tam v těch stanovách, na kterých pracoval Ivan Noveský, že budou poradním sborem každému, kdo to bude chtít poslouchat. Já budu s panem Štěpánem hovořit, on se vracel včera, takže já se s ním tenhle ten týden budu domluvat na přes příští týden na pořad u nás, tak jak jsme domluvili, tak se o tom popovídáme. Takže... Já tam zkusím tam zavolat a zkusím se ho na to zeptat, protože on říkal včera, že založili ten Jasam. Ano, to je ten spolek. To je spolek. No, spolek Jasam, to je nějaká zkratka. A něco jednotně, myslím, nebo tak. Prostě je to. A zase už to jako prezentoval, že to je v podstatě jakoby strana a že s tou SPD jakože, že ani moc ne, že tam jako ten pan Noveský se s nima vlastně, oni ho představili jako odborníka teďka na čistotce parlamentu, ale prostě je to všechno takový, že furt se snaží jako všichni jakoby. Takhle já pana Štěpána znám a vím, že on nemluví do větru. A jestli tady u mě opakovaně prohlasoval do éteru, že nehodlá žádnou státní funkci, že nehodlá jít do politiky, tak já mu věřím, protože to je čestný chlap. To je jedna věc. A druhá věc, to, že se tady objevují stále noví a noví lidé, tak uvědomte si jednu věc. Oni se chtějí dostat k lizu. No přesně. Nic jiného se nejedná. Aspoň kdybychom, jak to říkal Volný, dostali 1,5% a dostali od toho státu ten příspěvek, my bychom si na tom pomohli. Nedostali. No, ale protestujte. Na mě působí ten pan Štěpán jako rovnej chlap. Jako. To je prostě takovejhle, že co řekne, to platí. A to asi u těch obchodníků tak musí být i nastavený. Ale on jako každou chvíli se objeví v jeho okolí někdo. Já si pamatuju, jak ještě v tom Vrabcově říkal, nenechejte si tady sahat na pana Kolera. Jako, jo? Prostě on je strašně snadno ovlivnitelný. Ale depak, prosím vás. Oni ho neznali. Zase jsme se o tom s panem Štěpánem bavili mockrát. Oni Kolera neznali. Pak se stalo to s nimi, že Koler udělal přesně to, co udělal tady u nás v rádiu. A poznali, co je za, tak se s ním rozloučili. Jo. Takže jestliže on ho neznal, protože se o to nezajímalo, tu politiku, to byl odborník, energetik, tak mu věřil. Až teprve, když začal útočit i na své vlastní lidi, na pana Druláka, na pana Štěpána, na pana Noveského a na další lidi, tak teprve prozřeli, zjistili, co je to zač, tak se mi ozvali oba dva a říkali, jaký máš s tím zkušenosti, tak jsem to právě vyprávěl všechno, tak se s ním rozloučili. A co se týče pana Kolera, tak úplně nejkrásnější bylo vyjádření pana Jaroslava Števce, protože na toho taky nadává. Když jsem říkal, pane Števec, co říkáte na to, že na vás pan Koler čtí oheň a síru? On říká, no pan Koler je velmi nestranný. On totiž nadává na každého, kromě sebe. No, přesně tak to je. No. Takže to je těžký, ale já se bojím totiž jedné věci, že zase se to prostě takhle rozesype. Ano. A spousta, buď pokud, i když by to nepropadlo, i kdyby se všichni ostatní, krom SPD, spojili do jednoho a prošli těch 5%, tak prostě stejně nebudou mít žádný koaliční potenciál, protože na 5% stranu se každý jako může vykašlat. Nikdo nebude chtít, Babiš nebude chtít skládat 4 koalici nebo tak, jako prostě budou rádi, když se tam prostě SPD do té koalice, do nějaké trojkoalice vecpe, jako jo. Bude všechno záleží na lidech, ale já vám řeknu ještě jednu věc, poslední, protože už je opravdu hodně hodin. Já se rozloučím a doposlechnu si to v rádiu. Dobře, naschle. Díky. Takže pro pana posluchače. Říká se o národech, že si národ je takový, jaký si zvolí své představitele. A jestliže si národ zvolí své představitele, tak si zvolil to, co chtěl. A jestliže my tady budeme mít tu, na rozdíl třeba od Německa, my tady budeme mít 50 straniček, 50
vůdců, 50 v uvozovkách politiků, kteří by věděli, že by to dělali líp, tak to je cesta do pekel. A Češi jsou, prosím vás, opravdu jsou kverulanti. Češi nejvíc nadávají na všechno a na všechny. Pokud se nedokážeme sjednotit, tak to s námi dopadne špatně. Asi tak. Zimu? Ano. Já to vidím úplně stejně tak, jako ty. A já si myslím, nebo já jsem přesvědčený o tom, že je nejvyšší čas, aby se lidi vykašlali na to, přestat hledat prostě mouchy, aby se zaměřili na priority, aby přestali hlavně, jak říkají, volit tím srdcem, protože politika opravdu není o srdci. Politika je, řekl bych, dneska už o přežití. Jo? Tak aby zapojili rozum, spočítali si jedna a jedna, kolik je jedna a jedna, překousli určitý věci, které jim vadí a dívali se na tu věc taky trošku jako ze širšího úhlu pohledu a ne jenom tady je prostě moje místnost, tady je můj počítač nebo televize a jako tady pro mě svět začíná a končí, jo, protože ta... My jsme se nedostali ještě k jednému tématu, a to je ten balíček, co nás chystá o novým. To. Jedná se o 66 zákonů různých. Prodlžíme si to o 5 minut. Jo, můžeme, můžeme. O 66 zákonů. Já jsem se dneska přečetl od vládního ekonoma, provládního, že to bude u nízkopříjmových obyvatel, kteří si budou muset utáhnout sakra opasky, zvýšení nákladů pro rodinu se dvěma dětmi zhruba o 40 tisíc za rok. Náklady, které jim sebere stát. U rodin, které mají střední příjmy, to bude až 70 tisíc za rok. To je strašný. Zase je braná rodina dvě manželé s dvěma dětmi. Jo? A nejméně to postihne ty nejvíce příjmové obrany, protože ty na to mají. Ano. A uvědomte si, teďka si všichni, kdo nás posloucháte, tak si vemte tužku a spočítejte si, co všechno budete muset omezit, až vám seberou 60-70 tisíc ročního příjmu. Spočítejte si to, kolik to je za měsíc. To je 60 tisíc, je 5 tisíc měsíčně. Vemte dneska ze svých výpad a budou se snižovat reálné mzdy, protože bude pořád inflace, bude a ta může růst. Protože my jsme jediný stát v Evropské unii, kde neklesá inflace po covidová, ale naopak roste. Tak si spočítejte, dneska si vemte tušku a papír, nebo zítra je sobota, co budete muset omezit, když každý měsíc ze své výplaty budete o 5 000 chudší. To nás totiž čeká od příštího roku pod touto fialovou vládou. A to bude možná krok k tomu, aby lidi tady, jak se říká, prozřeli a uvědomili si, že teď už je opravdu nejvyšší čas začít jednat, konat a ne... Schánět francouzský klíče. Třeba i to. No protože já tady čtu ty diskuze. Co prosím, vy tady strašíte a tohle to, to není tak strašný, já si to klidně dovolím. Je to středně a vyšší, no tak ten přijde až o 90 tisíc. A to už je cítit i pro lidi, kteří mají vyšší příjmy. Ano, ano. Ale pro ty lidi, kteří mají nejnižší příjmy, to znamená, kteří mají okolo 18 tisíc měsíčně, tak mít, u nich to dělá asi 3 700 nebo 3 500, tak si spočítejte vy, kteří máte tento příjem, když byste vzali 3 500 každý měsíc a někdy byste vyhodili z okna z auta. A u těch středních 60 tisíc, to znamená 5 000 měsíčně. Zkuste si to a poznáte, co nám chystá tato vláda.
teď vám to ještě nepřipadá. Ale ono to tak, a lidi taky říkají, ono se má od 1,8% zvýší ten daň z nemovitosti. Ano, to vím. Ale já jsem v bytě, doprčit se ten barák někomu patří, a ten někdo bude mít zvýšený o těch 1,8% daň z nemovitosti. Ten to nebude platit ze svého. Ten to rozpočítá do nájmu. Takže se to dotkne každého člověka. I člověka, který je třeba v domově důchodců. Mm-hmm. Protože i ti budou muset zdražit ty poplatky za ten pobyt tam. A to si málo kdo z posluchačů uvědomuje. SPD o tom mluví 3/4 roku od té doby, co to vymysleli. Já o tom mluvím velice často. A teprve dneska, když jsem dostal ty čísla, tvrdá čísla od toho, byla to nějaká ekonomka pro vládní Zdenku, tak jsem říkal, tak já to těm lidem musím říct takhle, protože když jim řeknu, vemte si, máte 18 tisíc, vemte si každý měsíc 3 700 a dejte si je stranou do kasičky. Na horší časy. No kde by je zebrali? Při dnešní drahotě. A ti, kdo mají o něco víc, tak 6 tisíc. To nejsou malý peníze, prosím vás. Vždyť je ta, myslím, že se to jmenuje ekonomická rada vlády? NERV. Tak NERV, ano. Tak vždyť i oni Národní to kritizují. Ekonomická rada vlády. Ano, vždyť i oni to kritizují, ano. A říkají úplně to samé, vlastně, co říkáme my. Ta ekonomka byla z NERVu. No. To je pro vládní to a přesto to říká. A přesto, no. Se jim ježejí vlastně hrůzou na hlavě. To je stejné. Já bych to jenom na závěr řekl jednu věc, která je opravdu podstatná a úplně vystihuje tuhletu fialovou vládu. Ta vláda v Německu je úplně stejně dezolátní a úplně stejně vlastně páchá nedozírný škody, naprosto stejně páchá ty škody tady fialová vláda. To jsou vlády jak přes kopírák. Jo, to je... Ale ty jsi když si řekl, že to, co se děje v Německu, tak bylo v malým zpožděním je ano, u nás. A ano, je to pravda tady? Ano. U ty fialové vlády, on poslouchá, vždyť je to, prosím to, on poslouchá podstata. Ten mu diktuje. Je to něco neuvěřitelného. A mimochodem, já jsem si všiml jedny zajímavé věci, ještě když se bavíš tady o těch číslech, tak je tam nějaký to zvýšení daní pro OSVČ. Ano, to znamená likvidace samostatně vydělejších lidí. Já jsem říkal, kurník, odkud já ty čísla znám? No oni to okopírovali od těch Němců. Němců, no jistě. Takže to, co oni tady slibovali, že my dosáhneme ty německé úrovně po té revoluci, tak jsme ji dosáhli, ale jenom v těch odvodech. Tak. A to, jak pan Fiala sliboval, že nebude zvedat daně, tak tady to máte. 66 různých zákonů se toho bude týkat. To jsem ještě neříkal o spotřebních daních. Dokonce se předpokládá, že bude stát litr benzínu a nafty okolo 70 korun. Takže toto nás všechno, vážení přátelé, čeká. Na to si myslete. Od nového roku to na nás dopadne. Protože jsme nevěřili SPD, která přesně tímhletím léta varovala. A rok minimálně o tom hovořili všichni členové nebo poslanci SPD před těmi volbami. Češi byli chytřejší. Tak to máme. Tak za to bohužel draze zaplatíme. Draze zaplatíme. Takže díky, že jsme si tady mohli pícat. Já taky děkuju. Já se s vámi loučím, vážení posluchači, a přeju vám krásný víkend. Já vám taky přeju krásný víkend a budu se s vámi těšit ve středu opět naslyšenou. No, já v neděli, ale na závěr bych jenom ještě řekl, protože naděje umírá poslední, tak si tam pustím písničku Hanky Zagorové na závěr Mis dobrých nadějí. Je, tu miluju. Dobrou noc. Dobrou noc.